po ránu se probudit do slunečního dne je vážně motivující. A tak se s radostí vydáváme na další objevování zajímavých míst. Přejeli jsme hranice se Slovinskem a kus za nimi přibrzdíme na malou pauzu a kochání se krajinou. Tady je asi jedno z nejhezčích odpočívadel, co jsme na cestách potkali. Všude čisto, dost místa k posezení a hlavně super výhled do krajiny. Při krátké pauze se občerstvíme, nastavíme navigaci a zanedlouho se vydáme směrem k nejvýše položenému horskému průsmyku na Slovinsku jménem Vršič. Nějakou záhadou se nám podařilo cestou rozdělit a tak se potkáváme zase až tady, na jednom z nejnavštěvovanějších míst tohoto průsmyku. Možná ta oblíbenost pramení z toho, že se jedná o nejvyšší bod cesty s krásnýma panoramatama a jako bonus i s restaurací, kterou jsme se rozhodli navštívit. Výhled od ní rozhodně uchvátí a překvapením pro nás bylo zjištění, že protější horu mezi balvany schází a vychází lidi a putujou i pohřebení. Toto místo je na pozorování přírody a dění kolem jako stvořený. Tak jdemeš? 40 kiláků. Because there's you.
Máš roušku. Míříme si to k Mangartu a najednou se před náma vynoří tahle fascinující pevnost. Nedá nám to a musíme ji prostě prozkoumat. Jedná se o významnou kulturní památku Slovinska, tyčící se nad 60 metrů hlubokou soutěskou vytvořenou řekou Korytnica a nacházející se 4 km od města Bovec, nedaleko italských hranic. Sehrála významnou roli při nájezdech Turků, Napoleonovy armády i útocích za první světové války. Původní stavba se už nedochovala, zničila ji francouzská armáda a pevnost, jak ji známe dnes, byla dokončena v roce 1882 a v tu dobu navíc poctěna i návštěvou samotného císaře Františka Josefa I. Dnes je využívaná především jako turistická atrakce, muzeum nebo na pořádání různých kulturních akcí. Kdo má rád historii a architekturu, toto místo by bez pochyby neměl minout. Tohle je dobrý, tyjo, tam je ta lanovka. Když už jsme tady, nakouknem do protilehlé jeskyně, kde pravděpodobně asi stejně nic moc nebude. Co je ovšem poměrně zajímavý, je tenhle žebřík zadělaný přímo ve skále. To bych fakt chtěl vědět, kdo po něm leze, nebo možná dřív lezl. Pak to tu máme za děvůru. Tak jaká? Tak jedeme. Hodně slušný.
Už mi fakt bliká rezerva, no. Jsme na místě. Motorky necháme u kraje cesty a dál se vydáme po svých. Musím říct, že všude je celkem nával. Vozidla stojí různě kolem silnice. Sice kousek opodál je menší neplacený parkoviště, to se ale většinou zaplní jako první. No, není to tak dávno, kdy se dalo dojet až k samotnému horskému sedlu. Bohužel už nějakou dobu je silnice pro veřejnost uzavřena závorou, údajně kvůli padajícímu kamení. Pěšky to ale problém není. My se po jízdě trochu protáhneme a přes zmiňovaný parkoviště si vyšlápneme menší stoupání pro lepší výhled do krajiny. Mangard odsud vidět asi nepůjde. To nám ovšem nebrání v tom si užít naprosto fantastickou podívanou. Ohledně Mangartu. Jedná se o jednu z nejvyšších hor Slovinska s nadmořskou výškou 2679 metrů. Leží na území Triglavského národního parku a části zasahuje i do Itálie. Na jeho svahu dokonce pramení řeka Korytnica. Zajímavostí je, že i když Mangart není nejvyšší slovinská hora, přesto sem vede nejvýše položená horská asfaltová silnice této země, dosahující nadmořské výšky něco málo přes 2000 metrů. Fajn jídlo, teplej čaj a skvělý pokoukání, o to tady prostě není nouze. A od horské chaty, kam mají mimochodem motorky povolené vjezd, jde vidět i ten slavný Mangard. I když natočený ho ku podivu nemám, ale popravdě, zdejší výhledy do údolí a do dály jsou podle mýho názoru daleko zajímavější. Co je ovšem ale trochu nepříjemný je fakt, že už při jízdě se mi blikala kontrolka paliva a vůbec netuším, kolik ho mám. Uklidňuje mě, že Dobovce, kde mimochodem budem kempovat, je silnice převážně z kopce. Spotřeba tak bude nízká a benzínku tam mají. Na střeši máte krabičku. Palivo mi vystačilo až k benzíně. Nocleh máme taky zajištěný, dokonce v kempu, kde mluví česky. Nezbývá než si obhlídnout okolí a rozhodně se zajít kouknout k blízký řece a třeba se i vykoupat. Takový trochu outdoorový schůdky. Oh, krása. Voda je doslova průzračně křišťálová. To se v našich řekách nevidí. A ten opar nad ní působí to jako termální prameny. Ale pozor, teplota vody se pohybuje pouze mezi 4 až 5 stupni. Koupání asi necháme na zítra, ať se na to můžeme psychicky připravit. To vstávání někdy je docela náročný a člověk se ne a ne pořádně probudit. No a co na to pomáhá zaručeně nejlíp? Rozhodně studená sprcha. V našem případě spíš studená řeka. Wim Hof, neboli ledový muž, by z nás měl dozajista radost. No pojď, pojď. Se těšíš? A jsme tady. Thank you.
Mentální příprava. Pěkný. To je paráda. Koupáníčko vyloženě osvěžující. K tomu jsme si ještě pořídili snímek nohou pomocí termokamery a na něm je znát, že voda byla opravdu chladná. Po návratu do kempu nás nečeká nic jiného, než se zbalit a posunout se o dům dál směr Itálie. Dnes jsme ještě ani nesnídali. Pro jídlo jsme se zastavili v Bovci v malém obchůdku a nastal čas si je sníst. U týhle zříceniny nám dozajista bude chutnat. Potřebujeme se posilnit na italský a následně i rakouský silnice. Čeká nás ještě spousta kilometrů. Jak na některých si to platí při vjezdu, na některých při odjezdu. Necháváme za sebou spoustu cest a zatáček a vítá nás další alpský průsmyk. Když si to tak vezmu, dneska jsme v podstatě navštívili 3 státy během několika hodin. Po takové době v sedle si chvilku užijeme turistiku a jdeme objevovat zdejší zajímavosti. Tady se nám bude jíst. Kdybych měl vybrat jedno místo, kde budu pravidelně obědvat, tohle by bylo jedním z kandidátů. Masivní prostorný stůl, velkolepý výhled, nezbývá než si připravit jídlo. Dneska máme adventure menu, je to plnohodnotný pokrm a hotovej raz dva. Stačí jen ohřát.
Je docela škoda, že tato horská silnice nenabízí lepší výhledy. Většinu cesty obklopují stromy a ani asfalt nic moc. Pokud sem chcete jet jen kvůli průsmyku, tak to moc smysl nedává. Nijak zábavnej není, co ale zaručeně nesklame, se nachází až na jeho konci. Tam člověk z motorky se sedne, kousek popojde a může se kochat panoramatama do nekonečna. Jsou dvě možnosti, buď to takhle. Jo, takhle pojedem a takhle vlastně tou druhou zpátky. Jo. No, tou druhou no. Jako vydál. Jakoby takhle. No. Takže takhle. No. Jo, tak to je dobrý. 44 km, 45 km. David Euro, bitte weit. Dank und gute Fahrt. Ne, to zkusím, no. Das Englisch nebo dá. Dál, a jenže tohle mluví německy. Order einstecken. Einstecken je zapojit. Jo, to tam dál, asi to už je. Zaplacený. To jsem teda zvědav, jestli nás to pustí. To je jako všechno? To dál nejde? Nebo to ještě má jít někam? Ne, to už se jakoby pak vrací na druhou stranu. Jo, to už je ta druhá strana. No. A tady má být teda co? Tak je jenom, že je to pěkná silnice. Aha, no nic moc teda, popravdě. To bych řekl, že jedna z takových těch nudnějších bych. Inspiraci pro naše cesty často čerpáme z knihy Nejkrásnější alpské silnice pro motorkáře. A jedna z těch, co se autorovi líbila, je právě námi projetá horská cesta. Nás za stolik neuchvátila, ale pravdou je, že není nabitá turistama. Má spoustu zatáček a v nejvyšším bodě si můžete zajít na skvělej štrudl a kapučino s tak hustou pěnou, že přes ní ani cukr nepropadne. Pohodový odpočinek využíváme k pokecu a nalezení dnešního noclehu. Oni to tady bude kempově, grilovačky. Další podmračený ráno. Letos nám to nijak zvlášť nepřeje. Každopádně i přes všechnu tu nepřízeň počasí si výlet jako vždy užíváme. Ale to ještě netušíme, že nás cestou domů potká jedna nepříjemnost. Prostě taková malá třešnička na dortu na závěr. No, však uvidíte sami. Copak? Nefunguje? Ale je to urvaný nahoře nebo dole? Protože já když jsem mi urval na Javě, tak jsem normálně jel a tahal jsem za lanku prostě. Což nebylo úplně pohodlný, ale šlo to.
A je to tady, ta zmiňovaná nepříjemnost. Urvalo se plynový lanko. Pokoušíme se vymyslet, co s tím. Nemáme totiž u sebe moc nářadí ani opravnou sadu. Jako první nás napadá zavolat asistenční službu v rámci povinného ručení. Tam se ale nečekaně moc pomoci nedočkáme. Další myšlenka je vrátit se o kus zpátky na benzinu, kde jsme předtím tankovali a vedle který stojí servis. Třeba pomůžou. A to taky vyzkoušíme. Kamarád si půjčí moji motorku a odjíždí. Ale ani tentokrát moc neuspějem. Opravna patří majiteli benzínky a ten bohužel nemůže zavřít a vydat se za náma. Pochvalu si nicméně zaslouží zaslib, že odpoledne prý pojede na nějaký motozávody. Takže pokud tam ještě budeme stát, pokusí se nás zachránit. Tak dlouho čekat určitě nechceme. Navíc s nejistou vyhlídkou na pomoc a s dešťovým mrakem nad hlavou. Pustíme se do toho sami, což jsme možná měli zkusit jako první možnost. Za mých mladých let, když jsem ještě jezdíval na jevě, jsem měl obdobný zádrhel. Pokud se totiž lanko utrhne nahoře u rukojeti, a to bývá nejčastěji, stačí za něj prostě tahat a motorka pojede. Problém je v tom, že v jedné ruce držíte lanko a v druhý řiditka. To jde, pokud to máte domů kousek, ale ne, když jsou to stovky kilometrů. A v tom nám svitne. Lanko vytáhneme z kovových trubic a prostě omotáme kolem rukojeti. A aby se rukojet neponičila, použijeme jako podložku pěnovou protivětrnou ochranu z mýho GoPra. Na všechno nám stačí jen trocha izolepy, pár stahovaček a nůž. Prostě megajvrovský styl. Všechno se povedlo na jedničku, můžeme v klidu pokračovat. A jsme u konce tohoto moto příběhu. I přes ty drobné nepříjemnosti, jako horší počasí nebo dnešní porucha, to vlastně nemělo chybu. Možná to dokonce bylo o to pestřejší. Co k tomu všemu ještě dodat? Snad jen, že už se nemůžeme dočkat dalšího dobrodružství.